Tak pochválu Pán Ježíš Kristus. Já vás ještě všechny znovu tady vítám v našem klášteře. Myslím si, že jsme ještě všichni plní duchovní z té nádherné mši svaté, kterou jsme měli možnost a milost prožít, že nás to všechno posilnilo a na přímluvu svatého papeže Pia X. donedávna posledního svatého se opravdu dále vydáme po těch cestách božích. Já to nebudu prodlužovat. Já tady vítám mezi náma pana doktora Radomíra Malého. Představovat vám ho určitě nemusím, poněvadž je velmi dostatečně znám jako pravověrný, jeden z mála, to musím říct, církevních historiků, který skutečně je to z toho hlediska katolické víry, že ta historie je podaná, tak děkuji, že přišel mezi nás a prosím ho tedy o přednášku. A vám také děkuji, že jste všichni přišli a prosíme o vaše modlitby a každý do našeho kláštera přijde s dobrým úmyslem, tak za ně máme ve Třebovské mši svatou, za všechny naše přátelé, dobrodince, takže tam taky patříte vy. Tak ať vám Pán žehná. Tak. Děkuji. Takže, milí přátelé, osobnost papeže svatého Pia X. je poměrně dosti zpracována ve všelijakých životopisech pro lid. Některé publikace jsou velmi dobré, jiné trošku méně, ale o tom teď nechci hovořit a tím se nechci zabývat. I když se nevyhnu základním životopisným datům, tak přece jenom to hlavní, o čem bych chtěl pohovořit a o čem se dneska málo kde dočtete, tak je duchovní odkaz tohoto papeže. Většinou se dočtete, že tento svatý papež byl především velice dobrý k lidem, že žil velmi chudým způsobem života a že podobně jako u nás na Moravě arcibiskup Antonín Cyril Stojan blahé paměti všechno rozdal a že po smrti po něm v podstatě nezůstal ani haléř. Ano, takovým svatý Pius X. skutečně byl. Jenže kromě toho byl také neohroženým bojovníkem za katolickou pravověrnost a velmi radikálně se postavil na obranu církve v době, kdy liberalismus a také i nastupující socialismus a komunismus se staly vážným nebezpečím pro ní a kdy zednářské lože pronikaly přímo i do jejich vnitřních struktur. Právě toto si myslím, že je dnes tváří tvář současnému ohrožení církve nutno zdůraznit. A toto je ten hlavní odkaz svatého papeže Pia X. pro současnost, pro dnešní dobu. Ale nejprve k základním životopisným datům. Narodil se 2. června roku 1835 v severoitalské obci, která se jmenuje Riese u Trevíza. Bylo to v té části Itálie, která až do roku 1859, až tedy do bitvy u Magenty a Solferina, náležela tehdejšímu Rakousku, čili můžeme říci, že svatý Pius X. měl s námi, tedy s našimi předky, společné občanství Habsburské monarchie. On pocházel z rodiny drobného domkáře, který měl malé hospodářství, byl druhý z 10 dětí, ale protože z toho mála by rodinu těžko uživil, proto přijal i zaměstnání obecního sluhy a poštovního doručovatele, čili listonoše. Ta rodina Sartova, takhle se jmenoval svatý Pius X. občanským jménem Giuseppe Sarto,
ano, žila velmi skromně, leč přesto Giuseppe mohl jít na studia, projevoval už tedy od útlého dětství náklonnost ke kněžství. Ve 12 letech přistoupil k prvnímu svatému přijímání a tehdy byl kanonický věk předepsán minimálně 10 let. On už tehdy údajně, jako uvádějí jeho různí životopisci, že si povzdechl, kdybych byl papežem, hned bych toto změnil. A tady tento výrok se stal prorockým. Ale v Trevízu a potom v semináři v Castelfrancu nakonec dostudoval a byl vysvěcen roku 1858 ve věku 23 let. Neměl ještě předepsaný kanonický věk, 24 let musel dostat dispens a ukázalo se, že tento dispens byl velice požehnaný, protože Sarto byl nejen tedy dobrým knězem, ale byl také i světcem a nakonec i svatým papežem. Jeho prvním kaplanským místem byla vesnice Tombolo a tam vynikl především tím, že začal organizovat kurzy pro negramotné, protože v těch italských obcích, zvláště tedy venkovských, ještě byla v té době dosti rozšířená negramotnost. A právě tedy mladý kaplan Sarto se snažil tuto situaci změnit. Roku 1867 se stává farářem v Salzánu, a kde ho upozornil na sebe jako vynikající kazatel. Na jeho kázání chodili i lidé ze sousedních farností. Jako farář kladl obzvláštní důraz na vyučování katechismu, a to nejen pro mládež, ale i pro dospělé. Ti dospělí často potřebovali vyučování katechismu více než děti a mládež. Ale i mládeži se tedy hodně věnoval, stal se u nich velmi oblíbený. Kromě toho také i zakládal v Salzánu nejrůznější charitativní spolky. Sám také šel příkladem tím, že si pro sebe ponechával skutečně jenom to minimum, častokrát ani nevečeřel, protože všechno rozdal těm nejchudším a nejpotřebnějším. Stal se známým i na konzistoři v Trevízu a ti usoudili, že on vzhledem ke své práci s mládeží by byl ideálním typem pro spirituála v tamním semináři. A tak se také roku 1875 stalo. A s tou funkcí spirituála bylo spojeno i kanovnictví v Trevízu. A v tomto semináři on také i vyučoval. Ano, byl to tedy diecézní seminář, čili nebyla to vysoká škola, nebyla to teologická fakulta. A tam on vyučoval dogmatiku, morálku a církevní dějiny. Všímal si hlavně chudých studentů, kterým finančně pomáhal, a protože většinou i sám byl bez peněz, tak aby mohl ty chudé studenty podporovat, tak si sám také půjčoval, ano, na různých místech, ano, a potom to ze svého kněžského platu postupně splácel. Roku 1884 je jmenován biskupem v Mantově. Ne tedy v Trevízu, kde působil, ale jmenovali ho do Mantovy. Jeho přední starostí se staly seminář a katecheze lidu. To on si vytyčil jako základní program své biskupské služby. Seminář
zkvalitnit, aby se tady vyučovala především pravá katolická nauka, což nebylo v té době lehké. On vstupoval do své kněžské služby ve velmi nelehkém období. Roku 1870 vojsko Garibaldiho, jenž byl ve službách italského krále Viktora Emanuela I., ten Garibaldi byl svobodný zednář, on tak obsadilo církevní stát, včetně města Říma. Papež se stal takzvaným vatikánským vězněm a v celé zjednocené Itálii nastalo velké proticírkevní štvaní a velká protikatolická hysterie, která se projevovala například tím, že byly systematicky devastovány katolické chrámy. V Římě například celá řada zpovědnic v tamních kostelech byla rozřezána, vyhozena ven a tam si lůza z toho dělala jednoduše ohýnek. Náboženství bylo vytlačeno ze škol, ano, ve škole se nesmělo učit, ano, a stejně tak byly rušeny četné kláštery a byly zakázány katolické spolky a organizace s výjimkou těch, které měly bezprostředně co dělat s bohoslužbou a pastorací. Také byl na minimum redukován katolický tisk. Kromě toho italští i svobodní zednáři začali naprosto ostentativně a veřejně uctívat satana. V Turíně například v divadle Alfieri byl předveden jistým Carduccim jeho takzvaný hymnus na počest satana, kde je tedy vzýván tento kníže temnot jakožto ochránce Itálie. Takže dovedete si představit, že ten biskup Sarto to neměl lehké a neměl to snadné. A zvláště, když byl tlak také na to, aby v semináři se nehlásala pravá nauka, aby liberální ideologie, kterou vyznávala italská vláda, pronikla i do seminární výuky a na katolické bohoslovecké fakulty. A proto viděl biskup Sarto své hlavní poslání v semináři upevnit výuku v semináři a seminární kázeň a potom věnovat se speciálně katechezi lidu. Jinak to jeho sociální cítění je vidět i z toho, že on při vizitacích farností bral velký ohled na chudé faráře, zásadně si zakázal jakoukoliv hostinu, to už dopředu napsal, nepřeji si žádné pohoštění, vím, že na tom nejste finančně nejlépe. Sociální otázka stála také i v centru jeho pastoračního zájmu. Roku 1890 například jako vůbec první biskup zorganizoval v Piačence takzvaný sociální kongres, to bylo ještě i rok před vydáním encykliky Lva XIII. Rerum Novarum. No a tady na tom kongresu v Piačence se v podstatě probírala ta témata, která zazněla potom v encyklice papeže Lva XIII. Rerum Novarum. To znamená potvrzení soukromého vlastnictví výrobních prostředků a jejich nezcizitelnost, odsouzení bludu socialismu a komunismu marxistického typu a vůbec všechny ideologie, které se hlásily k jakémukoliv typu socialismu a které požadovaly vyvlastnění soukromého vlastnictví, ale zároveň také byl zde odsouzen tvrdý, bezohledný kapitalismus, situace, kdy si bohatí zaměstnavatelé mohli dělat se zaměstnanci úplně, co chtěli. Byly zde vytyčeny
zásady spravedlivé mzdy takové, aby zaměstnanec uživil svoji rodinu, aby měl náležité bezpečnostní podmínky při práci a aby mohl si spořit na důchod nebo pro případ invalidity a nemoci. Ta jeho veliká aktivita upoutala na sebe pozornost Říma a proto roku 1893 byl jmenován monsignor Sarto arcibiskupem benátským a byl mu také udělen kardinálský klobouk. Benátským arcibiskupům se říkal patriarchové, měli tento titul, čestný titul, tedy už od starověku. A hned první pastýřský list, který on vydal, tak se měřoval proti novým opatřením italské vlády proti církvi. Ano, ta situace, o které jsem mluvil v Itálii, tak se v 80. letech uklidnila, ale v 90. letech opět započala italská zednářská vláda proti církevní agitaci a podnikla nejrůznější opatření proti duchovenstvu. Například církvi byla sebrána většina majetku, náboženství opět bylo vytlačeno ze škol, nesmělo se na školách vyučovat, smělo se vyučovat pouze na faře. A já si vám dovolím teď přečíst jednu pasáž právě z tohoto pastýřského listu kardinála Sarta. On napsal, cituji, Bůh je vyhnán z učební látky systematickou pochybností, z umění degradováním vlivu realismu, z práva morálkou, která je řízena pouze smysly, ze škol zrušením náboženské výuky, z křesťanského manželství, které chtějí zbavit milosti svátosti, z chýše ubohého rolníka, který pohrdá pomocí toho, který jedině může učinit jeho život snesitelným, z paláců bohatých, kteří se už nebojí věčného soudce, který bude jednoho dne od nich žádat vyúčtování jejich správcovství. Musíme bojovat s tímto velkým současným bludem dosazení člověka na místo Boží. Řešení tohoto a všech ostatních problémů leží v církvi a v učení evangelia. Roku 1898 pořádá kardinál Sarto v Benátkách eucharistický kongres pro celou Itálii. Celoitalský eucharistický kongres. Jeho aktivita jej vynesla mezi takzvané papabilis a roku 1903 po smrti Lva XIII. Byl 4. srpna 1903 skutečně tímto papežem zvolen. Já si vám dovolím tady říct jedny dvě takové perličky pro zasmání, aby ta má přednáška nebyla příliš nudná. A to slovo Sarto znamená v italštině krejčí. No a jeden novinář, který chtěl mít solo kapra, chtěl mít jako první informaci o tom, kdo byl zvolen papežem, a tak se domluvil s jedním známým kardinálem, aby, když oni budou vycházet potom z toho konkláve, aby mu dal znamení nějakým posunkem, kdo byl zvolen. A ten kardinál mu chtěl říct, že byl zvolen tedy jako kardinál Sarto, čili krejčí, tak začal tam všelijak mávat rukama, lidi nevěděli, co se děje, jakože šije, ano, ale lidi nevěděli, co se děje, a tak si říkali, co dělá ten kardinál, zbláznil se snad, nebo co. On dával přitom tomu novináři znamení, kdo byl zvolen. No a jinak ještě k tomu jeho příjmení, že jednou, to už byl několik roků, Pius X. papežem a přišli k němu z nějakého kraje
obyvatelé, kteří měli rádi svého biskupa, no a řekli mu, vaše svatosti, my bychom měli takovou prosbu. A sice chtěli bychom pro našeho biskupa kardinálský klobouk. No a svatý Pius X., který byl znám svým takovým jemným humorem, tak jim odpověděl, ale přátelé, to jste na špatné adrese. Já nejsem kloboučník, já jsem jenom krejčí. Takže tolik jenom tomu. Ale teďka vážně, ta jeho volba nebyla totiž bez problémů. Počítalo se, že bude zvolen kardinál státní sekretář z doby Lva XIII. Val Rampola. Jenomže tohoto Val Rampolu neměl rád rakousko-uherský císař František Josef I. A sice proto, že ten kardinál Val Rampola byl orientován více na Francii než na Rakousko-Uhersko. No a Franz Josef se cítil jako přední ochránce katolické církve. A použil jednoho práva, kterého nikdy předtím římsko-němečtí císařové nepoužili, ano, protože už od dob posvěcení Karla Velikého na císaře Svaté říše římské, později se nazýval Svatá říše římská národu německého, tak měli tito římsko-němečtí císařové právo vznést veto při papežské volbě. Nikdy do toho nepoužil až František Josef. Paradoxní je, že František Josef už v té době nebyl římsko-německým císařem, protože toto císařství bylo zrušeno vídeňským, no vlastně už Napoleonem, 1804, no a potom 1815 to vídeňský kongres potvrdil. Ano, ale bylo zároveň konstatováno, že pravomoci římsko-německého císaře přecházejí na rakouského panovníka. Takže na to se tento Franz Josef odvolal a proto vznesl při konkláve ne on, ale kardinál Puzina, krakovský arcibiskup, jehož tím Franz Josef pověřil, tak ten vznesl veto proti volbě Val Rampoli. No a čili volba se musela opakovat, no a to skrutinium, to první skrutinium tím pádem bylo neplatné, no a ve druhém skrutiniu potom vzešel Giuseppe Sarto, ano, jako papež svatý Pius X. Ano, a co udělal? Že hned okamžitě zrušil jakékoliv pod trestem exkomunikace, jakékoliv vměšování světských panovníků do papežské volby. Svatý Pius X. se ukázal také jako osobnost obdařená mimořádnými dary. Tak jeho první cesta po papežské volbě vedla k těžce nemocnému kardinálu Hererovi, který ležel na smrtelné posteli. On se nad ním pomodlil a tento kardinál Herer se uzdravil a lékaři nedovedli vysvětlit, jak je tady toto možné, protože už se očekávala smrt jeho každým okamžikem. A potom také jeho mimořádné schopnosti se projevily i ve vztahu k našim, respektive k tehdejším rakouským dějinám, rakousko-uherským, protože císařovna Zita, když navštívila Řím, tak si nemohla samozřejmě odpustit audienci u papeže Pia X. Připomínám, Zita byla manželkou blahoslaveného Karla Habsburského, který nebyl ovšem následníkem trůnu byl František Ferdinand, jenž byl zavražděn v Sarajevu. Díky tomu potom přišel na scénu vlastně Karel v pořadí jakožto následník trůnu.
Ano, a ovšem s tím se samozřejmě nepočítalo, že František Ferdinand bude zavražděn. A teďka papež svatý Pius X. najednou císařovně Zitě říká, buďte ráda, váš manžel bude císařem a bude požehnáním pro všechny národy, které žijí v Rakousku, v Uhersku. No a ona mu řekla, ale vaše svatosti, to je omyl. Můj manžel je Karel, můj manžel není František Ferdinand. No ale on, papež trval na svém a říkal, ne, budete vidět, on bude císařem. Ano, a to se stalo skutečně prorockým. Tak, ale teď přejdu k tomu, co považuji za nejdůležitější a nejpodstatnější, a sice ten jeho duchovní odkaz a ten význam jeho pontifikátu, tak jak je zachycen v jeho encyklikách a dalších dokumentech. Tak já vyjmenuji jenom některé, protože on má těch dokumentů velikou spoustu, tak já zmíním opravdu ty klíčové. Tak hned po své volbě vydává encykliku E Supremi Apostolatus, a kde vytyčil jako heslo svého pontifikátu Omnia instaurare in Christo, čili všechno obnovit Kristu, a kde připomíná, že veškerý život katolického křesťana by měl být orientován na Ježíše Krista a na to, aby jej následoval. A zároveň zde také se velmi ostře vyslovuje proti komunismu a socialismu a obvinuje tyto ideologie, že chtějí člověku vyrvat Krista z jeho duše a z jeho srdce. Téhož roku také vydává Motu proprio Trella Sollecitudine, které se týká liturgie. Papež Pius zde upozorňuje, že nejdůstojnější formou slavení mešní liturgie je gregoriánský chorál. On neodmítá lidový zpěv a nebo i eventuálně jiné formy. Říká, že všechny jsou důstojné, pokud směřují k oslavě Boží a pokud jsou na opravdové umělecké úrovni, ale že gregoriánský chorál je jaksi nejdůstojnější formou a proto zde naléhá na to, aby v těch farnostech, kde jsou slaveny minimálně 2 mše svaté, tak aby jedna z nich byla v gregoriánském chorálu, aby minimálně jedné z nich byl zpíván gregoriánský chorál. Ano. Zároveň tady také operuje s pojmem participatio actuosa, což znamená činná účast, a vyzývá všechny věřící k této činné účasti na mši svaté. Ale ovšem, co to znamená? Dneska se také s tím často operuje činná účast, participatio actuosa, jenomže když se zeptáte kohokoliv, tak vám odpoví, jo, to znamená nosit obětní dary, číst lekce, číst přímluvy a něco prostě tedy při té mši dělat. Jenomže omyl. Papež svatý Pius pod tím rozumí úplně něco jiného. To participatio actuosa znamená činně, aktivně vnitřně prožívat to úžasné tajemství, které se odehrává na oltáři. A to, že zde přichází Pán Ježíš, Spasitel, přímo mezi nás. Že se zde odehrává nekrvavým způsobem tajemné kalvárské drama. Že toto má věřící spolu prožívat. Ano, proto také byly vydávány modlitevní knížky o tom, že věřící mají spolu s knězem, kněz je obětník samozřejmě, ale že věřící mají spolu s ním duchovně přinášet tady tuto oběť. Toto je ve smyslu nauky svatého Pia X. Participatio actuosa, čili aktivní činná účast. V
V prosinci téhož roku vydává apoštolský list o sociální otázce, po němž následuje v roce 1904 encyklika na toto téma, která se jmenuje Jucundí Sane. Prosím pěkně, nejen Lev XIII. Nebo Pius XI. Byli autory sociální encyklik, ale i svatý Pius X. A to encyklik velmi významných. Zde se zabývá pojmem sociální spravedlnost, kde připomíná zejména pravdu katechismu, že tedy existují 4 hříchy do nebe volající, z čehož tedy jako 2 se týkají právě sociální otázky, zadržení dělníkový mzdy a útisk chudého. Zároveň v této encyklice také připomíná, že charita není v žádném případě zbytečná, protože různé socialistické proudy a hnutí tvrdili, že když se ze státní soukromý majetek a když se zavede takzvaně socialistický společenský řád, takže potřeba charity přestane, že nebudou žádní lidé, kteří by potřebovali pomoc nějaké charitativní organizace. Toto svatý Pius X. Odsuzuje jakožto blud a připomíná slova Kristova: chudé máte vždycky mezi sebou, ale ne vždycky nemáte. Proto tedy charita vždycky bude mít svůj důležitý význam v životě církve a je zapotřebí charitu neustále rozvíjet. Ano? Zároveň toto naléhavě připomíná svatý Pius X. I apoštolským listem italským biskupům, který se jmenuje Non Expeditu. Další encyklika z téhož roku 1904 se jmenuje Ad diem illum Laetitium, což se týká mariánské úcty, ano, a kde připomíná, že Panna Maria právě proto, že je matkou Kristovou, tak je i zároveň naší matkou. On vede tady naprostou logickou souvislost. Kristus, který se stotožňuje s každým člověkem tím, že zemřel za všechny na kříži, tak tím vlastně přijímá všechny za své bratry a sestry. No a Panna Maria, která je jeho matkou, tak je tím pádem i matkou nás všech. Čili to je mariánská encyklika tohoto papeže. Ano, a o rok později, roku 1905, vydává poněkud zapomenutou, dneska tedy poněkud zapomenutou encykliku Acerbo Nimis, kde zdůrazňuje naléhavou potřebu katecheze podle tridentského katechismu. No a tady on přímo navrhuje určitá konkrétní řešení. On vychází z toho, že laikové většinou vůbec katechismus nemají, že v tom mají veliký zmatek, co se týká náboženských vědomostí, a on asi klade otázku, jak tady toto odstranit. A je si vědom toho, že kněží nestačí na všechno, a proto navrhuje, každý nenavrhuje, ale přímo, dá se říci, přikazuje, aby v každé farnosti bylo zřízeno takzvané sdružení katolické nauky, nebo sdružení křesťanské nauky, podle toho, jak tady ten název tedy kolísá, to je jedno, ano, víme, o co jde. Do toho měli být zapojeni ti nejaktivnější laikové. Kněz by je měl proškolit z katechismu, oni by měli složit zkoušku před biskupem a potom se věnovat výuce náboženství
buď to na základních výuce náboženství na základních školách, a nebo přípravě dětí k prvnímu svatému přijímání a eventuálně potom k běžmování. To se tedy jako dneska celkem tedy děje, jenomže neděje se to, co Pius X. zamýšlel potom dále, aby tito lidé ovšem se věnovali nejen katechezi mládeže, ale i katechezi dospělých, aby vytvářeli kolem sebe různé kroužky i na základě všelijakých sousedských nebo příbuzenských vazeb té farnosti a tady, aby formou diskuze seznamovali tyto farníky s základními pravdami katechismu, aby vyvraceli i jejich mylné představy, aby je upozorňovali, církev učí tohle a tohle. Ano, a bohužel tady tento projekt svatého Pia X. Vzal jeho smrtí vlastně tedy jako za své. Ona do toho vpadla potom první světová válka, pak byly tedy jiné starosti, ale dodnes to není realizováno tak, jak on si to představoval a tak, jak by to mělo být. On chtěl, aby nějaké tadyto kolo katechistů, laických katechistů, kteří by vzdělávali lid, nejen tedy jako mládež, ale i tedy jako dospělé farníky, aby v každé farnosti fungovalo, aby to bylo něco naprosto samozřejmého. Jenomže šlo to žel dostracena a já jenom říkám, jak bychom tady toto dneska potřebovali. Ano. Potom vydává téhož roku, čili 1905, i motu proprio Sacra Tridentina, jímž povoluje laikům denní svaté přijímání, jestliže se nacházejí ve stavu posvěcující milosti. Ano, pozor, toto je důležité a to také i svatý Pius zdůrazňuje, že musí být ve stavu posvěcující milosti a aby bylo co největší jistota v tomto směru, proto tedy doporučuje častou svatou zpověď. Ti, kteří chtějí chodit denně ke svatému přijímání, by měli chodit velmi často ke svaté zpovědi. On tady píše, že optimální je jednou za měsíc. A což i v té době bylo u těch zbožných katolíků jaksi zvykem, protože už tenkrát existovaly pobožnosti prvních pátků. Takže de facto svatý Pius X. potvrzuje tady tuto praxi. Ano, a chce ji vlastně udělat jaksi obligátní pro celou katolickou církev. Ano. Já bych řekl k tomu asi tolik. Toto se skutečně tedy ujalo, ale jenom ta druhá část, protože dneska vidíme, zejména v západních zemích, že prakticky celý kostel jde ke svatému přijímání, ale ke svaté zpovědi lidé vlastně vůbec nechodí. Takže kardinál Meissner si jednou postěžoval, to je dokonce publikoval, že podle jeho odhadu 80% svatých přijímání v jeho diecézi je svatokrádežných, protože i lidé, kteří žijí všelijak různě na hromádce a kteří jsou rozvedeni a po druhé ženatí nebo vdané, nebo kteří žijí v jiném těžkém hříchu, takže nechodí ke zpovědi, ale jdou jednoduše ke svatému přijímání. Ano, takže ovšem to je zcela proti tomuto motu proprio Sacra Tridentina svatého Pia X., který tady naléhavě nabádá, že kdo chce chodí, kdo je rozhodnut přistupovat, kdykoliv je na mši svaté, pokud možno i denně ke svatému přijímání, tak, že
by se měl často zpovídat. Ano, minimálně jednou měsíčně. O rok později, roku 1906, vydává svatý Pius X. encykliku Vehementer Nos, která se týká událostí ve Francii. Tam v roce 1904 vláda a premiéra Combeze prosadila zákon o odluce církve od státu. Ovšem to neznamenalo jenom to, že kněží nebyli placeni státem. To znamenalo mnohem víc. To znamenalo, že církev a spolu s ní i veškeré křesťanské symboly nesmějí být přítomny kdekoliv na veřejném prostranství, ve veřejných budovách a tak dále. Čili došlo tady k vyloženému obrazoborectví, k ničení křížů a náboženských památek. Zároveň také byl církví zabaven veškerý majetek, duchovní státní plat nedostávali, byli živí jenom z milodarů a z toho, co dostali za takzvané štolové poplatky, to znamená intence, křty, svatby, pohřby. Ano, jinak neměli žádný příjem, jinak jim stát nedal ani halíř a majetek žádný mít nesměli. Dokonce ani církevní budovy, hlavně chrámy, nepatřily podle těchto tedy Combezových zákonů církvi, patřily státu a církev je měla pouze takzvaně pronajaté. Pouze tedy ty chrámové stavby anebo církevní budovy, které byly po roce 1905, kdy začal tento zákon platit, tak potom teprve tak ty patřily církvi oficiálně, ale předtím ne. Předtím, co bylo, tak včetně i starých staveb ještě z merovejského období, z nějakého 7. století, tak to všechno bylo státní, to nebylo církevní. Takže toto právě Pius X. ostře odsuzuje a upozorňuje na to, že tyto zákony jsou dílem svobodných zednářů. Ano, a varuje před tímto nebezpečím, navazuje tady na encykliku, na protizednářskou encykliku svého předchůdce Lva XIII. Z roku 1884 Humanum Genus. Ano, tak z téhož roku také vydává italsky psaný dokument Pienin l'anima, který se týká seminární výchovy a tady mu informuje o tom, že mezi profesorské sbory v seminářích pronikají skrytí nepřátelé církve. Opět mluví o svobodných zednářích, ale i o příslušnících jiných spolků a vyznavačích jiných ideologií, ale s jedním jediným společným záměrem katolickou církev zlikvidovat. A přichází rok 1907, kdy papež Pius X. vydává nejdůležitější dokument svého pontifikátu, protimodernistickou encykliku Pascendi Dominici Gregis a v zápětí a na to Decret Lamentabili. O těchto dokumentech bych rád pojednal zvlášť až nakonec, protože jsou velmi důležité. Ještě bych jenom dokončil ty další dokumenty pontifikátu svatého Pia X. A sice roku 1907 vychází encyklika Une Force, která se týká nedotknutelnosti církevního majetku. Je to opět reakce na francouzské zákonodárství o odluce církve od státu a o zabavení církevního majetku.
A zde také i Pius X. připomíná, jak církev k majetku vlastně došla. Škoda, že to někdo nevytáhl teďka v souvislosti s diskuzí o církevním majetku v našich podmínkách, v našich posledních letech. Zde tedy připomíná tento papež, že církev získala majetek výhradně, tedy milodary a odkazy, že neexistuje jediný případ, kdyby jej získala nějakým nepoctivým způsobem a zároveň připomíná přímo a vypočítává i některá konkrétní fakta, jak z tohoto majetku církev provozovala charitu a církevní školy. Ano. A potom roku 1909 vydává encykliku Editere Sepe, která se týká 300letého výročí kanonizace svatého Karla Boromejského a kde upozorňuje na nebezpečí protestantismu, protože už v té době se objevily počátky falešně chápaného ekumenismu a že kde se tvrdilo, že vlastně ty rozdíly mezi katolickou a protestantskou naukou nejsou nijak zvlášť veliké a že při troše dobré vůle, že se to dá jednoduše na základě kompromisu zvládnout a že tedy katolíci a protestanté jsou vlastně jedno. Papež Pius X. před takovýmto synkretismem naléhavě varuje. Roku 1910 potom vydává dekret Quam Singulari, kterým realizuje ten svůj sen z dětství a sice, že odstraňuje tu hranici 10 let pro možnost přístupu dětí k prvnímu svatému přijímání a udává zde, že nerozhoduje věk, ale rozhoduje to, kdy dítě začne rozlišovat eucharistický chléb od obyčejného chleba. To je rozhodující, proto kdy může dítě jít ke svatému přijímání. A roku 1911 potom v encyklice Jam Dudum se vyslovuje proti pronásledování církve v Portugalsku, protože téhož roku také došlo v této zemi k protimonarchistickému převratu, který byl spojen i s protikatolickým vězněním. Kláštery byly zavírány a celá řada duchovních, zvláště tedy jako řeholníků, byla vyloženě i na ulicích vražděna. Tak Pius X. toto ostrými slovy odsuzuje. O rok později, roku 1912, vydává encykliku Lacrimabili Statu, kde se zastává latinskoamerických indiánů, protože některé latinskoamerické země, Paraguay například, nebo Peru, Bolívie, zaváděli protiindiánské zákonodárství a svatý Pius X. se těchto původních obyvatel amerického kontinentu zastává. Téhož roku vychází další encyklika Singulari Quadam, kde potvrzuje zásady svého předchůdce v sociální oblasti vyjádřené v encyklice Rerum Novarum a zároveň se tady zabývá i dotazem, který mu vznesli němečtí katoličtí odboráři. Německo bylo nábožensky smíšenou zemí a tady se jednalo o to, jestli katolíci mohou spolupracovat i s nekatolickými odbory a eventuálně, jestli mohou být katolíci členy odborů, které nemají žádnou katolickou hlavičku. Pius X. toto vysloveně nezakazuje, ale varuje před tím. On říká, že by mělo být skutečně zájmem katolických dělníků tvořit vlastní
katolické odbory, kde je totiž záruka sepětí z církví, sepětí s pravou naukou Kristovou. A tam, kde to není možné a kde je jediná možnost, jak bránit svoje zájmy, svoje oprávněné, spravedlivé zájmy, tak je možno být členem odborů, které nejsou postaveny na náboženském základě za předpokladu, že zde není protikatolický duch a protikatolická orientace. Že zde není nic, co by bylo v nesouladu s katolickou naukou. Tak, a ovšem to už se dostáváme k závěru pontifikátu tohoto papeže. Roku 1914 vypukla první světová válka. Pius X. píše dopis císaři Františku Josefovi poté, co byl spáchán atentát na následníka trůnu Františka Ferdinanda d'Este, kde jej prosí, aby pro milosrdenství Boží neproléval krev, ať už, i když chápe bolest, která habsburský panovnický rod postihla a kterou oni trpí a kterou trpí i vlastně celé Rakousko-Uhersko, ale že zásadou je neprolévat krev nevinných lidí a proto jej prosí, aby nevyhlašoval válku. A podle svědectví ústních, tedy jako svědectví tehdejších pamětníků lidí z Vatikánu, tak, že napsal i podobný dopis i německému císaři a francouzskému prezidentovi, ale ovšem tyto dopisy se nedochovaly. Ano, ovšem existuje dostatek ústních svědectví, že Pius X. opravdu tyto dopisy napsal. A 2.8. prosím? Je pravda, že ten dopis Františkovi Josefovi vlastně nepřečetli? Ano. Ten dopis mu skutečně nepřišel, ten dopis totiž skončil u šéfa generálního štábu von Hetzendorfa. Ano? Von Hetzendorfa tam skončil, protože takhle František Josef upřímně řečeno nechtěl válku, on se té války bál. Ovšem měli na tom zájem tady ta generálská klika, jak tedy rakousko-uherská, tak německá, ale tak také i ruská, francouzská a anglická. Bylo to řízeno zednářskou loží Grand Orient, ale o tom teďka mluvit nebudu, abych neodbočoval od tématu. To mohu říct potom soukromně, nebo když bude na to dotaz. Ano, ale faktem je, že František Josef tento dopis nedostal. Ano? No a 20. srpna 1914 papež Pius X. Umírá a jak se lze dočíst v různých životopisech, takže to bylo žalem nebo lítostí nad tím, že vypukla světová válka. Krátce po jeho smrti byl zahájen proces blahořečení, který potom urychlil papež Pius XII. Roku 1951. Byl Pius X. blahořečen a roku 1954 svatořečen. Ale teď, abych neodbočil od toho, co jsem slíbil, a sice budu se věnovat encyklikám Pascendi Dominici Gregis a Decretu Lamentabili, který tuto encykliku téměř doprovází. Ano? Je to encyklika proti bludům modernismu a za tuto encykliku je Pius X. dodnes velmi napadán byl i za svého života a i dneska prý tím znemožnil jakékoliv takzvané svobodné bádání v církvi a zavedl prý v katolické církvi diktát a nesvobodu myšlení. No a
vyhnal prý myslící duchy a vynikající teology z katolické církve. A navíc i kteří dnešní církevní historikové i někteří naši tak tvrdí, že prý ta encyklika Pascendi Dominici Gregis je vlastně kompilátem věd vytržených z kontextu u teologů Alfreda Loazio a George Tyrrella, dvou hlavních představitelů bludné nauky modernismu, který pronikal do nitra církve. Jenomže tento papež sám na tuto námitku odpovídá přímo v této encyklice. Já si vám to dovolím ocitovat. Ano. Tady nemůžeme dále otálet, protože stoupenci bludu se už nemusí hledat v řadách otevřených nepřátel, ale skrývají se v samotném lůně církve, což je tím bolestnější a vzbuzuje tím větší obavy, protože čím méně jsou nápadní, tím více mohou uškodit. Mluvíme, ctihodní bratři, o velkém počtu katolických laiků a dokonce i kněží, což je daleko bolestnější, kteří nemají pevné filozofické a teologické výzbroje, za to však jsou prosáklí naukami nepřátel církve a pod zástěrou lásky k církvi se nestoudně vydávají za její obnovitele a bez ostychu napadli vše, co je posvátné v díle Kristově, dokonce i samotnou nedotknutelnost božského obnovitele, kterého svatokrádežně snižují na pouhého člověka. I kdyby se tito lidé divili, že je počítáme k nepřátelům církve, jistě se tomu nebude divit ten, kdo odezíraje od jejich úmyslu, který může posoudit jen Bůh, pozná jejich nauku a způsoby vyjadřování a jednání. Má plnou pravdu i ten, kdo je pokládá za daleko nebezpečnější nepřátele církve, neboť oni usilují o její zkázu, jak jsme již řekli, zvnitřku, nikoli zvenku. Takže nebezpečí číhá v samotných žilách a útrobách církve a je tím zákeřnější, že tito nepřátelé dobře znají církev. Dodejme, že oni neosekávají větve a výhonky, ale přikládají sekeru k samotným kořenům a nejhlubším tkáním víry. Když pak zasáhnou tento kořen nesmrtelnosti, šíří nákazu do celého stromu, takže jejich zkázonosným rukám neunikne žádná část katolické pravdy. Těžko si představit něco schytralejšího a zákeřnějšího nad jejich ničivou práci, při níž postupují nejrozmanitějšími způsoby. Hned si hrají na racionalisty, hned na katolíky, a to tak záludně, že kdo si nedá pozor, toho snadno zavedou do bludu. Ano, čili tady svatý Pius X. dává najevo, že ví velmi dobře, o čem mluví. No a reaguje i na tu výtku, že jenom pozbíral z modernistických teologů, z jejich děl nějaké výroky vytržené z kontextu, které spojil v jeden celek. Na to odpovídá takto. Protože tedy schytralost modernistů, tak jsou totiž právem nazývání, spočívá v tom, že své nauky nepředkládají pohromadě, ale rozptýleně, jako by ani k sobě nepatřili a zdály se jen dvojsmyslné a neurčité, ať jsou ve skutečnosti jednoznačné a souvislé, bude záhodno, ctihodní bratři, napřed tyto nauky shrnout, abychom pak objevili příčiny těchto bludů a předepsali léky na odvrácení zkázy. Já samozřejmě tady nebudu číst celou encykliku Pascendi Dominici Gregis, protože to by jsme tady byli hodně dlouho do večera. Konec konců je možno si ji opatřit, je i na internetu, ale řeknu jenom asi toto.
Pius X. nazývá modernismus snůškou všech herezí. To se snad zdá přehnané, protože bylo tolik bludů všelijakých a proč právě modernismus a jak se do modernismu dají všechny hereze shrnout. Já si dovolím tady poukázat na jeden rozdíl. A sice rozdíl mezi klasickým bludařem starověku a středověku a mezi modernistou z doby svatého Pia X. a i později. Vezměme si například otázku božství Kristova. Arius ve 3. století toto dogma popíral a říkal ne, katolická církev se mýlí, Ježíš Kristus nebyl druhou božskou osobou, není to žádný boží syn, je to pouze jakýsi tedy jako eon, čili jakýsi tedy prostředník mezi Bohem a lidmi, ale není v žádném případě Bůh. A jak by na tuto otázku odpověděl modernista? Ten by se dušoval, já věřím tomu, co církev učí. Ano, já říkám, že Ježíš Kristus je opravdu boží syn a že je druhou božskou osobou. Ovšem zápěky dodá. To říkám ale jako katolicky věřící, ale ovšem jako filozof a teolog musím k tomu přistupovat jinak. Jako filozof a teolog musím brát úvahu, že pravda je relativní, že pravda není jednoznačná, protože už od osvícenských dob, už od dob Immanuela Kanta není pravda jenom jedna, ano, a pravda není takzvaně korespondenční, čili pravdou nenazýváme shodu poznání se skutečností, ale pravda je odvislá od toho, jak se já jako určitý subjekt na ní dívám. Někdo druhý se může na ní dívat úplně opačně, čili pravda je nějaká shoda mezi tím nebo nějaký souhrn těchto vzájemně si odporujících takzvaných pravd, čili proto on může mít pravdu i ten Arius, který popírá božství Kristovo, a taktéž i jakýkoliv tedy jako jiný bludař, protože neexistuje-li zásada, že je pouze jedna jediná pravda, že pravda není objektivní, ale že pravda je pouze subjektivní, tak potom může mít pravdu kdokoliv. Potom je to pouze tedy závislé na úhlu pohledu, no a tu konečnou podobu pravdy stejně nezjistíme, respektive zjistíme ji možná až někdy tedy po smrti, až někdy na věčnosti. Čili takhle přistupovali k tomu modernisté. Čili do tohoto pojetí se vlezou opravdu všechny bludy. Čili ten Pius X. velmi správně říká, že modernismus je snůškou všech herezí. Neexistuje blud, který by se tady nevešel. Ano, dokonce i poznání existence Boží, když ho někdo popírá, to, že Boha lze ze stvořených věcí poznat, tak i toto může se vejít do modernismu. Ano, a modernista se bude zaštíťovat, já přece věřím v Boha. Já věřím, tak jak katolická církev učí, že Bůh je poznatelný ze stvořených věcí. Ale ovšem to říká víra. Ale já musím, protože jsem filozof, tak musím také brát v úvahu to, co říká filozofie a to, co říká moderní věda. A ta tvrdí, že pravda je relativní, že pravda není absolutní, že pravda není nikdy jednoznačná, a proto tedy i musím připouštět i to, že Bůh není ze stvořených věcí dokazatelný. Čili takhle relativisticky k tomu modernismus přistupuje. No a ten modernismus
dospěl až do takových obrovských podob, že papež Benedikt XVI. Hned při své inaugurační řeči varoval před nebezpečím relativismu. Ano, takže modernismus vlastně vychází právě z relativismu poznání pravdy a z toho, že vlastně objektivní pravda ve smyslu shoda poznání se skutečností vůbec neexistuje. No a je-li ovšem tomu tak potom lze zpochybnit úplně všechno, lze zpochybnit například i takové skutečnosti, jako je pravda písma svatého, zvláště pravda Nového zákona. Já si vám dovolím klidně ocitovat z toho dekretu Lamentabili. To jsou teze, modernistické teze, které právě svatý Pius X. tady odsuzuje. Ano, třeba zavrhuje-li církev bludy, nemůže od věřících žádati vnitřního souhlasu, aby její rozhodnutí přijali. Ano, typická modernistická téze, čili jestliže církev něco tedy jako řekne, něco stanoví, něco definuje, tak protože pravda je relativní, tak proto také i věřící nejsou nijak zavázáni přijmout její rozhodnutí církve jakožto něco pravdivého. Jako něco, co má nadčasovou platnost a nadčasovou pravdu. Ano, stejně tak, co se týká přímo písma svatého. Tak modernisté, zejména Alfred Loásy, tvrdili toto. V mnohých zprávách nelíčili evangelisté tak pravdy, jako spíše to, co pokládali pro čtenáře za prospěšnější, ač nesprávné. Ano, a nebo dále, evangelia byla stálými vložkami a opravami rozšiřována, až byl kánon vymezen a stanoven. Proto v nich nezůstala z učení Kristova, leč nepatrná a nejistá stopa. Líčení Janova nejsou skutečnou historií, nýbrž mystickým rozjímáním evangelia. Řeči v jeho evangeliu jsou jen teologické úvahy o tajemství spásy bez historické skutečnosti. Ano, čtvrté evangelium zveličilo zázraky nejen proto, aby se zdály více mimořádnými, nýbrž i proto, aby dílo a slávu vtěleného slova vhodněji charakterizovali. Dále Jan ovšem tvrdí o sobě, že svědčí o Kristu. Vpravdě však je jen vynikajícím svědkem křesťanského života, čili Kristova života v církvi na sklonku 1. století. A tak bychom mohli pokračovat dál. Jenomže když byste se těch modernistů zeptali, když byste udeřili na takového Loásyho, jako že skutečně byl volán k zodpovědnosti za své teze, které přednášel na fakultě, tak on se dušoval, že on nespochybňuje nic, co písmo svaté tvrdí. On to považuje za pravdu. Ano, že Kristus opravdu konal zázraky, zemřel za nás, vstál z mrtvých a tak dále. Ovšem hned v zápětí k tomu dodá, ale právě proto, poněvadž pravda má dneska jiný pojem a dneska chápeme pravdu jako něco relativního, dneska rozumíme tomu tak, že mohou existovat i pravdy, které si zdánlivě navzájem odporují, tak proto může být i tady toto, co je zde odsuzováno, i tady toto může být klidně pravdou. Ano, takhle vám klidně budou modernisté argumentovat a takhle argumentoval i tady tento Loásy, než se potom definitivně z církví rozešel. Ano, takže tolik, ale teď ještě dále. Občas se ozývají i názory, že prý
papež Pius X. Měl jakousi paranoju, že viděl tady nepřátelství přímo uvnitř církve a že tady všude viděl rozkladné tendence. A že proto prý nemůže být tato encyklika Pascendi být brána vážně, stejně taky ten dekret Lamentabili. Jenomže to, že Pius X. Měl pravdu, on potvrzují i jiní autoři. A to zejména autoři přímo zednářští, na které se odvolává řezenský biskup Rudolf Graber. Matice Cyrilometodějská vydala jeho spis Athanasius, a kde on přímo cituje z korespondence svobodného zednáře, který se stal kanovníkem, jistý Roka, z korespondence jezuitů, kteří byli členy zednářských lóží a pronikli do řad církve, jako byl Riquet, Mellor, nebo jako byl jistý profesor teologie Melling. No a tam právě tito lidé přímo nastínili takovouto taktiku. Ano, s odvoláním na relativismus pravdy zpochybnit vlastně veškerou katolickou nauku, ne přímo, ale nepřímo. Právě my nebudeme popírat, že tomu tak není, my budeme říkat, ano, my v tomu věříme, ale zároveň já jako filozof, jako teolog, jako historik, jako biblista a tak dále musím říct a také k tomu, že současná věda přináší jiné poznatky, no a musím odmítnout nějaký naprosto kategorický soud ohledně pravdy, ohledně toho, že jen katolická církev má pravdu a nikdo jiný. Čili jen takhle oni chtěli postupovat a takovýmto způsobem oni chtěli církev skutečně vnitřně rozkládat. A já si vám dovoluji jenom přímo z toho díla Rudolfa Grabera tady ocitovat jeden z takovýchto vnitrocírkevních zednářů a modernistů, jistý Fogarasa, píše tady toto, cituji. Všichni se pravděpodobně shodneme na tom, že katolická církev se podobá starému chrámu, původně se vyznačujícímu ušlechtilou jednoduchostí a naplněnou zbožnou duchovností, který byl během 17., 18. a 19. století znetvořen a předplácán všelijakými nadbytečnými ozdůbkami a štukaturami. Mnozí z těch zlovolníků, kteří to učinili, si zřejmě opravdu přáli, aby se v tomto chrámu hovořilo již pouze mrtvou řečí, aby živou řeč v něm bylo možno zaslechnout pouze tiše šeptanou a aby tam okna propouštěla pouze temně přebarvené paprsky slunce. Všichni však už asi nebudeme jednotní v tom, jak a v jaké míře odpomoci znešvaření chrámu církve. Považuji proto za potřebné, abychom se ještě dříve, než naše katolické svobodnozednářské hnutí založíme, dohodli na reformách, o které budeme usilovat. A ještě něco i v případě, že mezi vámi bude v těchto věcech panovat naprostá shoda, radím vám, abyste mezi sebou nesetrvávali v příliš těsném styku. Takový požadavek se vám může zdát podivný, je to však požadavek velmi důležitý. Jistě, že je každý z vás přesvědčen o tom, že umí plavat pod vodou jako ta nejobezřelejší ryba, kterou není tak snadné chytit. Nezapomínejme však na ostrost zraku hlavního rybáře či kteréhokoliv z jeho nástupců, schopného vás snadno odhalit a zasadit vám svojí harpunou dobře mířenou ránu. Proto bych radil těm nejlepším, nejchutnějším a rybáři nejvyhledávanějším rybám, proto bych také těm nejlepším, nejchutnějším a rybáři nejvyhledávanějším rybám neradil, aby se spolu navzájem poutali veřejně známými svazky.
je přece jasné, co by se stalo, kdyby v takovém případě byla chycena a z vody vytažena třeba jen jediná z takto vzájemně navázaných ryb. Dobře víte, že stejně tak zručně, jak onen galilejský rybář rybařil ve svém jezeře, rybaří ve svých vodách i ten římský rybář. To bylo psáno právě za pontifikátu svatého Pia X. a to je mířeno právě na něj. Ano, takže tady vidíme, že tedy svatý Pius X. nebyl v žádném případě paranoik, ale že viděl naprosto reálně situaci. Musíme si říci, že ten rozklad v katolické církvi tenkrát opravdu existoval, že různé svobodnezednářské a jiné organizace tu destruktivní, diverzní činnost uvnitř katolické církve opravdu prováděli a že ten modernismus to nebyly jenom svobodné názory jednotlivých teologů, ale že to byla skutečně systematická ideologie, která měla rozmělnit katolickou nauku a katolickou církev rozvrátit zevnitř. Ano. A proto také svatý Pius X. roku 1910 zavádí antimodernistickou přísahu, která byla v roce 1966 zrušena papežem Pavlem VI. A roku 1911 zakládá takzvané Sodalicium Pianum, čili Piovo sdružení, v čele s monsignorem Umbertem Benignim, jež měla sledovat, kde modernisté působí, buď to na fakultách, nebo v katolickém tisku a eventuálně v pastoraci a tak dále. Čili vidíme, že papež svatý Pius X. byl nejenom papežem dobrým a papežem, který uplatňoval křesťanskou lásku v praxi, ale že byl zároveň i papežem bdělým, papežem, který si byl vědom, že nepřátelé církve působí nejenom vně, ale také uvnitř. A že tady tato jejich aktivita je nebezpečnější než všechna vnější pronásledování a vnější útoky. Tomu odpůrci církve nejsou schopni odpustit, zvláště dnes. Já si vzpomínám na několik článků nebo rádoby studií. Z našich upozorním například na poměrně rozsáhlý článek docenta církevních dějin Tomáše Petráčka, který působí v Praze, v Reví Salve, kde v podstatě píše o svatém Piu X. takto ano, on byl svatého života a ano, on skutečně vedl velmi příkladný kněžský život, ale on byl člověkem nevzdělaným a vůbec nerozuměl teologii. On to byl takovej prostáček a proto se stal pouhým nástrojem v rukou těch ultrakonzervativních kardinálů, takový jako bylo, jako byl kardinál státní sekretář Mary Delval a další. Ano, čili to je opět stará známá taktika nepřátel církve. Jestliže u někoho, kdo je jim solí v očích, nemohou poukázat na nějaký jeho hříšný život nebo na nějaké mravní provinění, tak promiňte mi ten výraz, tak z něho udělají blbečka prostě tedy. Ano? S tímto jsem se speciálně u svatého Pia X. mockrát setkal, ano, protože to už za jeho života se objevovaly i takové útoky proti němu a přímo i tedy vylhané. Sám T.G. Masaryk v jednom svém novinovém článku
napsal, že prý, co to je za papeže, když on vůbec nezná žádný cizí jazyk. Kromě tedy své rodné italštiny a kromě církevní latiny samozřejmě. Ano, jenomže není to pravda, je tady toto lež. Ano, Pius X. nebyl žádným polyglotem, protože nepůsobil na univerzitě a nebyl také v diplomatických službách jako jeho předchůdce a jako jeho nástupce, ale znal dobře francouzsky. Ano, to mohu přímo doložit, protože jsem se zabýval katolickým tiskem svýho času z doby před první světovou válkou. Bádal jsem v archivech, no a prolistovával jsem časopis Vlast, ano, který vydával kněz Tomáš Škrdle v Praze. Ano, a tam zveřejňovali zprávy z katolického světa, zejména tedy z Říma. No a někdy z roku 1910 nebo 11 tam pochází zpráva, že Pius X. Přijal delegaci belgických katolických odborářů a pronesl k ním z paměti francouzský svůj projev. Ano, bez jakékoliv přípravy, přímo tedy ex abrupto k ním promluvil francouzsky a že poté ještě v jejich rodném jazyce, to je ve francouzštině, s nimi diskutoval. Ano, čili z toho je jasně vidět, že francouzsky musel ovládat, protože jinak by nemohl francouzsky k ním promluvit a nemohl také i s nimi jednotlivě pohovořit. Ano, čili je to lež. No a stejně tak se objevila další lež, nebo objevuje se občas teda další lež, že prý tento papež neměl ani doktorát teologie. Tak to je tuplovaný nesmysl, protože v době před druhým vatikánským koncilem se žádný duchovní nemohl stát biskupem, kdo neměl doktorát teologie, a dokonce byl přikázán ne jakýkoliv doktorát, ale doktorát římský, doktorát z některé z římských univerzit. Samozřejmě tady to druhé bývalo často promíjeno. Ano, bývaly hodně tedy dispenze, hlavně u neitalských biskupů, i tady u nás ze střední Evropy, ještě z doby teda Rakousko-Uherska, a tak byli i biskupové, kterým byl prominut římský doktorát, ale museli mít doktorát na některé zdejší fakultě, to znamená v Praze, no a v té době existovala samostatná bohoslovecká fakulta v Olomouci, takže museli tento doktorát mít. Ano, a nebo stejně tak nějaký kandidát na biskupství ve Spojených státech, tak samozřejmě to by bylo nelidské chtít po něm, zvlášť když tenkrát ještě nebyla možná doprava letadlem, tak aby dojížděl lodi pravidelně do Říma přes oceán, takže proto tady v tomto případě se dával jaksi hromadně dispens, ale doktorát teologie musel být. Ano, a tady svatý Pius X. v době, kdy byl spirituálem v trevíském semináři, tak tehdy si právě doktorát teologie v Římě dělal, ano, a zvládl ho dokonce tedy excellenter. Ano, takže je tedy pomluva, že neměl doktorát teologie. A navíc svatý Pius X. Měl fenomenální paměť speciálně na dogmatické definice. On ohromoval svoje okolí tím, že dovedl chrlit ze sebe citace usnesení jednotlivých koncilů tridentského nebo 1. až 5. lateránského, ano, obou dvou lyonských koncilů a takhle. On to dovedl klidně z paměti ze sebe hrkat, ano. Což
nedovedla ani většina profesorů teologie v té době. On to zvládl, čili to nebyl žádný jenom obyčejný vesnický farář, který se nemohl rovnat nějakým profesorům teologie. On to byl naopak vysoce vzdělaný duchovní. Ano? Samozřejmě, že jeho specializace nebyla akademická, ani nebyla diplomatická, byla pastorační. On si přinesl z pastorace cenné zkušenosti. On tady v této věci byl i uznávaným a skvělým odborníkem a tím se stal přínosem pro celou církev. Takže tím už se blížím úplně k závěru z této své přednášky. Když bychom měli shrnout odkaz svatého Pia X., tak si můžeme tady říct tyto body. Za prvé, to byl boj proti vnitřním a vnějším nepřátelům církve. Ano? A naprosto realistický přístup, ano, který reflektoval, že církev je ohrožovaná nejen vnějšími nepřáteli, nejen vnějším pronásledováním, ale také i rozkladem zevnitř, rozkladem, který je dílem všech možných tajných spolků a sdružení, jež vysílají přímo i na nejvyšší místa v církvi, nebo propašovávají tam i své lidi, aby tu církev zevnitř likvidovali. Ano, a rozhodl se demaskovat jejich cíle. Potom dalším důležitým bodem jeho pontifikátu, který je zapotřebí uvést život, to je katecheze skrze pravou katolickou nauku. Katecheze, která se týká samozřejmě na prvém místě dětí a mládeže, ale stejně závažná je i katecheze dospělých osob a možná zde přítomní tedy duchovní otcové to potvrdí, že vzdělání katolických laiků, že je na velmi nízké a velmi mizivé úrovni u nás. Ano, takže rozhýbat to, ano, a vzít vážně tu jeho myšlenku svatého Pia X., vytvářet různé katechetické kroužky, které by byly vedeny důkladně proškolenými a proskoušenými laiky, nábožensky vzdělanými, teda vzdělanými v autentické, v pravé katolické nauce, tak, že to je dnes maximálně zapotřebí. Dalším bodem je tedy jako Eucharistie, důraz na to, aby hlavním zdrojem náboženského života byl Kristus přítomný v Eucharistii, byl svátostný Ježíš. Ano, proto také Pius X. Otevřel svatostánek pro možnost denního svatého přijímání a proto také umožnil i časné svaté přijímání dětí, kdy stačí jenom, když se rozliší eucharistický chléb od chleba obyčejného. A potom dalším bodem je také důraz na sociální otázku, zvláště na otázku sociální spravedlnosti a na charitu. Takže to jsou 4 hlavní body pontifikátu tohoto velkého papeže a dáte mi jistě za pravdu, že z velké části nejsou naplněny a jestliže si teď připomínáme z té výročí jeho úmrtí a 60. výročí jeho kanonizace, tak ať to není jenom vzpomínka, ale ať také je zde
aspoň minimální předsevzetí, že tento jeho odkaz, tak jak jsem se ho snažil zde nastínit, bude uveden v život, protože to je jediná možná obrana proti i současným destruktivním vlivům, proti neomodernismu a progresismu, který ohrožuje katolickou církev v samotných základech. Prosme svatého Pia X. o přímluvu. Svatý Pie X. oroduj za nás. Děkuji za pozornost. Tak prosím pěkně, dotazy nějaký? Ano, prosím. Někde jsem četl, že Pius X. byl jediný papež, který byl zároveň farářem. Je to pravda? A nevím o to, že by přímo vedl nějakou ten farnost, tak to přímo... Ne, že předtím byl farářem ustanovený, že žádný jiný papež nebyl ustanovený farářem. Asi to je pravda, protože já si nevzpomínám na nikoho jiného, tedy co znám, životopisy papežů až tedy od 20. tedy do 17. století pospátku, tak neznám opravdu žádného, kdo by byl ustanoven někdy farářem. To opravdu. Tak prosím. Ale teď proti modernistům nikdo nedává, já bych řekl, bacha na ty modernisty. Nebo dává? Tak jaká je situace, dneska víme, ale já nevím právě. Takhle, jsou skutečně, a dalo by se tady poukázat na celou řadu ve světě, tedy i biskupů, kteří velmi statečně vystupují. Ano, já je namátkou uvádím takovej kardinál Raimond Berg ve Vatikáně, ano, a nebo takový biskup Athanasius Schneider z Kazachstánu, ano, z Astany, tedy v Kazachstánu, ano, nebo takový arcibiskup v Bruselu André Leonard, ano, tak to skutečně jsou, nebo biskup Haas v Lichtensteinsku, nebo biskup Vitus Huondr v Churu, a ještě by se našli ve Francii nějací, no prostě jsou v menšině, ale jsou skutečně, takže nemůžeme říkat, že nejsou, protože Pán Bůh vždycky totiž vzbudí v pravou chvíli osobnosti. Ano? Jo, prosím. No, nemají moc slovo, no. Ano. No a nemají, ale Pán Bůh zaplatí aspoň za to, co mají a za to, co dělají. Ještě jenom takhle mě napadá, abych vás tak úplně neodbil tady, jak sedíte, ano, pane. Jako jo, když jste řekl tady tu připomínku o tom, že se ten dopis svatého Pia X. nedostal Františku Josefovi, ano, tak jak jsem se tady zmínil, že první světová válka byla dílem Grand Orientu, ano, a tak vám tady toto trošičku přiblížím teď, ano, protože zajímavé, že žádný z tehdejších evropských panovníků neměl na první světové válce zájem. František Josef, i když toho svého synovce France Ferdinanda rád neměl a skřípal zuby, kdykoliv musel vyslovit jeho jméno, neodpustil mu ten morganatický sňatek z Žofii, ano, ale přesto válku si nepřál. Ano, válku se Srbskem si nepřál, ano, a do toho atentátu nijak zapletený ten nebyl. A proto tady ta generálská klika kolem von Hetzendorfa tak mu to zatajila, tento dopis. Ano, ale jenom, že to nebyl jenom Franz Josef, ale
i sám, ku podivu i německý císař Vilém také si válku nepřál, a to už vzhledem ke svýmu osobnímu přátelství k ruskému carovi Mikulášovi, s nímž byl pokrevně příbuzný. Oni tady ty panovnické rody byly spolu příbuzensky propojeny. Ano, tak ani car Mikuláš si to nepřál, ano, ale přála si to zednářská obedience Grand Orient. Toto není, prosím pěkně, žádná fantasmagorie ani paranoia. Toto je skutečně dokázaná realita. Už v roce 1912 jistý novinář Tourmantin, Francouz, napsal, že Grand Orient, čili Velký východ, tedy zednářský, chystá atentát na rakouského následníka trůnu Františka Ferdinanda. A že tuto informaci má od jednoho člena Grand Orientu, který nechce být pochopitelně jmenován. A ukázalo se, že ta informace byla pravdivá. Za 2 roky k tomu atentátu skutečně došlo. Ale není to jenom tady tato informace, ale členem té srbské tajné organizace Černá ruka, která připravovala atentát na Franz Ferdinanda, byl také jistý Ciganovič, což byl člen Grand Orientu. A z jeho korespondence vyplývá, on tam přímo totiž píše, že vedení Grand Orientu trvá na zavraždění France Ferdinanda. No a v roce 1915 při zednářském kongresu v Paříži tak se k tomu Grand Orient otevřeně přiznal, že zavraždění France Ferdinanda bylo jeho dílem. Ano, čili tady je vidět, kde vedli nitky. Samozřejmě, že ten Grand Orient měl svoje lidi, jak tedy ve francouzském generálním štábu a ve francouzských politických kruzích, tak i tedy v srbské generalitě, tak i v rakousko-uherské a německé generalitě. Čili tady byl zájem, maximální zájem na tom, aby vypukla první světová válka. Ještě dotazy? Ano? Obecně vím, že teologové hodnotí ten boj Pia X. s modernismem jako nějaký soumrak biblické vědy, protože právě se uvádí to, že nějak se zavedla ta historicko-biblická metoda už v tu dobu částečně, potom to bylo nějak si povýšeno ještě za Pia XII. A že byli vlastně pronásledováni někteří biblisté, jako třeba velký biblista Jeruzalémské biblické školy Dominikán Lagrange. Tak jestli byste mohli třeba to nějak upřesnit, jak to jestli... Ano, tak o nějakém pronásledování se nedá tedy mluvit. Tady ten José Maria Lagrange, ano, ten biblista, tak mohl působit i v době svatého Pia X. Naprosto svobodně tedy dál. Ano, akorát, že měl určité omezení v té své práci, protože on se tam věnoval různým archeologickým výzkumům, které byly zneužívány, ano, ale v té době opravdu byly ta historicko-kritická metoda, když vznikla, tak papežská biblická komise, která byla ještě za Lva XIII. Ustanovena, tak stanovila takovou zásadu, že historicko-kritická metoda je přijatelná pouze za předpokladu, pokud poslouží k obhájení pravdy písma svatého. Obhájení toho, že co píšou svatopisci v Biblii, že je pravdivé. Ano? Takže tehdy má ta historicko-kritická metoda svoje oprávnění. Jenomže v té době právě ti modernisté
jimiž byla biblistika prošpikována, kteří naopak měli tady i většinu, tak se snažili o něco zcela jiného a právě s odvoláním na tu takzvanou historicko-kritickou metodu. Jenom připomenu, co to ta historicko-kritická metoda byla. To znamená posuzovat jednotlivé příběhy písma svatého, včetně i příběhu Ježíšovi z Nového zákona, ve světle historické kritiky a vzhledem k historickému kontextu. A z toho vyplývá třeba i to, že panenské zrození Kristovo, nebo početí Kristovo z Ducha Svatého, ano, v lůně Panny Marie, že to jsou typické orientální mýty, ano, a takový zastánce historicko-kritické metody řekne, jo, tenkrát se takhle věřilo, taková byla historická situace, takové byly historické podmínky. A ano, tenkrát bylo plno různých pohanských mýtů, ano, čili musíme vzít v úvahu, že i toto je jeden z takovýchto mýtů, že to je jedna z takovýchto bájí. Ano? A proto tedy ta historicko-kritická metoda byla odmítána. Ale znovu zdůrazňuji, o tom existuje několik vyjádření Papežské biblické komise, ne jakožto celek, ale byla odmítána, jestliže slouží právě tady těmto záměrům a jestliže je takto interpretována. Ano? Ano. Jestliže toto popřeme, jestliže popřeme Kristovi zázraky, jestliže je budeme chápat například tedy Kristovo zmrtvýchvstání jenom jako jakýsi takzvaný velikonoční zážitek učedníků, tak jak i mnozí současní biblisté, včetně i lidí ozdobených kardinálským purpurem, tvrdí, tak co potom z katolické víry zbude. Jestliže se neřekne, že to byla konkrétní událost a skutečně historická událost, historická proto, poněvadž se skutečně stala v čase a prostoru, a že to nebyl jenom nějaké mystické zážitky, které je možno snadno zaměnit se s halucinacemi a já nevím, s čím ještě dalším, tak potom nám z té křesťanské víry nezbude vůbec nic a potom budeme na té úrovni jako většina protestantských denominací, kde dneska jejich vyznavači už vůbec v žádné zázraky nevěří. Ano? Takže stačí takhle, toto. Tak, ještě někdo? Akorát tady to bych vám chtěl říct, nebo možná to někteří ví, že je to popírání těch kristových zázraků a podobně, tak když si pořídíte československý katechismus z 20. let, tak tam tyhle zhovadilosti už jsou. Ano. Jo? Třeba rozmnožení chleba, tak to tam není opisováno, takže učedníci vyvalili ty chleby a ty ryby, a lidi byli s něma prostě soucitní a tak vyvalili ty svoje věci a tak se všichni do světa najedli. Jo? To tam v československém katechismu z 20. let opravdu tohle všechno je. Potvrzuji. Já jsem ho četl a skutečně to tam je. A ještě vám k tomu mohu dodat, že oni ovšem během první republiky, ale 5krát ten katechismus měnili. Ano. Ano, to se tenkrát jmenovalo Československá církev. Československá církev husitská se to jmenovalo až od roku 1950. Jo? Je tam spousta takových špatných, který dneska věří naši katolíci. Ano, přesně tak. Oni se ho snažili přepracovat, aby se nějak si mohli si ustavit pořádně, protože oni původně váhali mezi tím, jestli být samostatní a pravoslavní.
a chtěli, aby jim pravoslavní vysvětili biskupa a světili kněží a přijeli mezi sebe. A když patriarcha Dositej ten československý katechismus přečetl, tak prohlásil, že to už není ani teismus. Ano, přesně tak, ano. Ona část potom teda odpadla k pravoslaví, ale jinak ta větší část, tak ta prostě tedy zůstala potom takzvanou československou církví. Ano, no ale po druhé světové válce přece jenom oni a tady z těchto racionalistických výstřebností poněkud slevili, a to proto, aby je přijali do Světové rady církví, protože jim na tom záleželi, k tomu je tlačil i komunistický režim, aby byli ve Světové radě církví, takže... Byli název Husický to, a přijali ten název Husická tehdy, ano, přesně tak. Tam už to úplně zhovadilo. Jo, ano. Ano, prosím. Jestli byste dokázali nějak jako formulovat vlastně ty cíle těch zednářských loží, proč tohle to vlastně to by byla skutečně přednáška a ne na dnešní celý večer, ale i na několik pokračování, ale jenom velice stručně. Jim šlo především o to nahradit víru v Boha vírou v takzvaného velkého architekta vesmíru, a kde by katolická nauka byla nahrazena jakýmsi tedy konglomerátem všech možných světových totiž věr, ano, něco z buddhismu a něco z egyptských takzvaných Osiridových mystérií a něco ze židovské kabaly a něco tedy i z islámu, něco z hinduismu, prostě tedy takovej myšmaš, ano. Ten pluralismus, který se dneska vyznává, tak to má prameny tady jako v těch snách. Jednoznačně, ano. New Age, jestli se můžu to tak, mně připadá, že Grand Orient jako existuje teda vůbec, jako, nebo když se tady mluví o dalším nebezpečí modernistů, jako tady bylo zmíněno, tak jestli to tady dále jako financuje Grand Orient, nebo jako o co vlastně jde? Ano. No dnes už to není zdaleka jenom ten Grand Orient, i když svou roli taky prostě tedy hraje. Dneska je mnohem vlivnější New Age, ano? New Age, protože to je jakési poslední stádium zednářství a k tomu se hlásí i největší světoví finančníci a také i mnozí, a také nejvlivnější politikové. Obama například, ten se netají tím, že je zapojen do New Age, stejně tak, jako se tím netajil prezident Clinton. Ano, a tady prostě tedy je to, jde to tímto směrem. Ano, a to New Age tak je speciálně orientováno tady na ta východní mystéria, ano, a včetně satanismu. Jo? V zednářství je ten satanismus přítomen také, protože tady v těch na těch nejvyšších stupních ložích tam probíhají i satanské rituály. Ano, ale v tom New Age existuje i takzvaná luciferská iniciace, což znamená přímo zasvěcení se satanovi. Jo? Jestli se můžu na ten, jako ontologickou otázku, ten vesmírný architekt, to je ontologicky jako kdo? Ano. Jako Lucifer to víme, že? Ale ten, kdo je vyznáván těmi zednáři, tak to je, v tom nemají ani teda jednotlivé zednářské obedience jasno. Jsou tedy zednáři, které pod tím pojmem rozumí Boha, ovšem chápaného deisticky, to znamená, že věří, že nějaký ten Bůh, osobní Bůh, že existuje, že stvořil svět a vesmír, věří člověka, ale jinak, že to nechá být všechno a že se o tento svět ani o člověka nestará. Jo? A potom jsou další směry, které tvrdí, že to je jenom jakási neosobní síla. No a potom jsou i směry, které tvrdí, že tento velký architekt vesmíru, že to je vlastně jakýsi mocný duch, nejmocnější tedy jako duch, ovšem pochopitelně není to Bůh, ale je to nějaký tedy vládce
něčeho jiného než nebe. To je prostě tedy jako ďábel, ano. A jinak jsou i ještě další směry zednářské, to jsou takzvané prostě tedy ateistické směry, nebo ateistické zednářství, kde se tvrdí, že tento velký architekt vesmíru, že to je pouze pojem, že to je pouze jakýsi symbol, ano, a nic víc. No a jinak oni vycházejí tedy z toho, že stavějí takzvaný Šalamounův chrám, protože ten starý Šalamounův chrám byl vlastně zbořen, ano, a že tenkrát ještě tedy když tedy král Nabuchodonosor, když zničil ten jeruzalémský chrám, tak že potom ten architekt nějaký Hiram, že se prostě tedy snažil ten chrám znovu postavit, ale že byl zavražděn, takže oni že pokračují tady vlastně v těchto iniciativách. Jo? Tady. Čili nějaký ontologicko-dogmatický zastřešení a systematizace tohohle učení to se není. Není. Je zde akorát ta negace toho, co katolická církev učí. Ano, tady. Je to prosím vás ovládnutí člověka? Prosím, no, samozřejmě, že ano. Ano. Globalizace. Jo. Já teda, si bych ještě mohl, tak no. Já jsem z Chodleckých hor a tam žil pan kanovník Halík, neměl teda nic společného s Halíkem v Praze, a ten studoval ve 30. letech minulého století v semináři v Hradci Králové v Praze a on dostal se mu do ruky papír, kde bylo napsáno: nelíbí se vám to, že má církev moc, dejte studovat své syny na kněze a dostaňte je do nejvyšších funkcí. To znamená 30. léta minulého století. No, a co my teďka máme? A co my tady máme? No. Jo. To je pravda, jo? To jsem od něho slyšel. No, to byl člověk opravdu vzdělaný a zbožný a tohle to prostě se šířilo v té době. Ano. A nehledě na to třeba naše hradecká tiskárna družstevní vydala